Zbrožuje těžký níst porážku po takovémhle zápase, který vlastně od začátku vypadal, že ho musíme vyhrát? No tak určitě. Neseme to špatně, protože myslím si, že jsme určitě nebyli horší. Myslím si, že v kombinaci dneska jsme hráli velice dobře, že jsme navázali na ten středeční zápas v Ostravě a oni byli takový agresivnější, trošku byli větší, jakoby, takže standardky třeba nám dělali trošku problém, ale myslím si, že jsme herně byli lepší. Ty jsi to pak už chtěl urovat i sám trochu, ne? A ta střela do břevna, pak penalta. Jo, tak cítil jsem, že mám síly, že jako můžu pomoci třeba dopředu a tam se odrazil balón a nějak jsem to napálil, možná to byl i gól, si myslím, jako jestli tam někdo říkal, takže nevím, jako no, nevím, já jsem to neviděl, jako říkám, prostě břevno, jde to na čáru, jestli to jde za čáru, pan Čárovej nevím, kde byl, ten byl někde mimo, tady jestli si povídal tady s hlavičkou domácích nebo co, ale myslím si, že se to třeba dalo písknout i jako gól, ale hrajeme v Brně. Na penaltu jsi svěřil? Jo, věřil jsem si. Minule jsme se bavili o soubojích s Milanem Barošem, teďka tam byl zase výrazný Lukáš Magera, tak jaký to bylo s ním? Tak tam byli spíš kluci s ním, měli souboje víc zádu Kvíďa s Kubou Martincem, ale tak je to taky velký hráč, prostě, no, on si tam dá loket, je ubrečený, takže furt padá, jako my, ale je chytrý v tomhle, no, že si tam umí dát tělo a v ten okamžik, když to nemá ten míč, umí třeba spadnout a rozhodčí mu to spísknout, takže taky prostě to je chytrost těch hráčů, je velice zkušený taky opět jako Milan Baroš, takže těžký souboje, ale zase pro nás prostě, nebo i pro kluky, pro Kubu Martince je to zase další posun dál, jakoby tady s těma útočníkama se rovnat.